Ahoj Čiko, vítám tě u další lekce, jak naučit andulku mluvit. A dneska to bude na téma škola. Protože začíná škola a všichni musí vstávat, Čiko. Takže dáme slovo vstávat. Vstávej. Vstávej. Budíček. Vstávej. Vstávej. Vstávat. Hop, hop. Vstávat. Vstávat. Rychle. Vstávat. Čiko, proč udiveně? To ještě nikdy ode mě neslyšel, co? A musíš to taky říct. Tak pokračujem. Vstávat. Vstávat. Hop, hop. Vstávat. Hop, hop. Vstávat. A zítra bude škola volá. Vstávat. Vstávat. Čiko, vstávat, vstávat, hop, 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 vstávat, vstávat a doplníme tam škola volá. To doplníme zítra. Vstávat. Vstávat. Hop, hop. Hop, hop. Vstávat. Vstávat. Čiko. Hop, hop. Hop, hop. Vstávat. Vstávat. Vstáváme. Vstáváme rychle. Rychle. Vstáváme. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Vstáváme. Vstáváme. Brr, vstáváme, rychle, rychle, vstáváme, hop, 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 vstáváme, vstáváme, Čiko, vstáváme, vstáváme, hop, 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 Čiko, go, go, vstáváme, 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 Čiko, hop, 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 vstáváme, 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 Čiko, rychle, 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 vstáváme, vstáváme, rychle, rychle, vstáváme, vstáváme, Čiko, vstávej, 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 vstáváme, vstáváme, Čiko, rychle, hop, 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 hop,
hop, hop. Vstáváme, čiko. Vstáváme, budíček. Vstáváme, vstávej, rychle. Vstávej, vstávej, hop, hop. Hop, hop. Vstávej. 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 Rychle. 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 Vstávej. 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 Čiko. Čiko, rychle. Rychle. Vstávej. Vstávej. Škola volá. Vstávej. Vstávej. Čiko. Hop, hop. Hop, hop. Vstávej. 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 Vstáváme. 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 Hop, hop. Hop, hop. Čiko, soustřed se. Vstáváme. Vstáváme. Rychle. Rychle. Vstáváme. Vstáváme. Čiko. Vstávej. Škola volá. Vstávej. Vstávej. Rychle. Vstávej. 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 Čiko. Hop, hop. Hop, hop. Vstávej. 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 Hop, hop. Hop, hop. Vstávej. Vstávej. Rychle. Rychle. Vstávej. Čiko. Vstávej. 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 Vstáváme. Vstáváme. Čiko. Rychle. Rychle. Hop, hop. Hop, hop. Vstáváme. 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 Čiko. Rychle. Rychle. Vstáváme. Vstáváme. Hone. Go, go. Vstáváme. Vstáváme. Čiko. Povídej. Povídej. Čiko. Hop, hop. Hop, hop. Vstávej. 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 Čikulo. Vstávej. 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 Hop, hop. Rychle. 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 Vstávej. Vstávej. Rychle.
rychle. Vstávej. Vstávej. Hop, hop. Hop, hop. Vstávej. Vstáváme. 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 Rychle. Rychle. Vstáváme. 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 Rychle. Go, go. Go, go. Vstáváme. Rychle. Rychle. Čiko. Hop, hop. Vstáváme. Vstáváme. Budíček. Budíček. Vstáváme. Čiko. Čiko. Vstáváme. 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 Čiko. Vstávej. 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 Čiko. Vstávej. Jdeme snídaní. Vstáváme. Vstáváme. Rychle. Rychle. Vstáváme. Vstáváme. Vstávej. Vstávej. Rychle. Rychle. Hop, hop. Hop, hop. Vstávej. Vstávej. Čiko. Vstávej. Vstáváme. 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 Vstávej. Vstávej. Rychle. Rychle vstávej. Rychle. Rychle vstávej. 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 Rychle. Hop, hop. Hop, hop. Vstávej. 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 Rychle. Rychle. Vstáváme. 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 Rychle. Rychle. Vstávej. Vstávej. Vstáváme. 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 Rychle. Rychle. Vstávej. Vstávej. Rychle. Hop, hop. Hop, hop. Vstávej. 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 Rychle. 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 Vstávej. Čiko. Vstávej. Vstávej. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Vstávej.
Vstávej. Čiko. Vstávej. Rychle. Rychle. Vstávej. Vstávej. Hop, hop. Hop, hop. Čiku. Čiku. Vstávej. Vstávej. Rychle. Rychle. Vstávej. Vstávej. Čikulo. Čikulo. Vstávej. Vstávej. Rychle. Rychle. Vstávej. Pojď za mnou, pojď. Vstávej. Vstávej. Čiko. Rychle. Rychle. Vstávej. Vstávej. Čiko. Jsou ty lekce po ránu s tebou. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Vstávej. Lenochu. Lenochu. Vstávej. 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 Rychle. Rychle. Vstávej. Vstávej. Čiko. Vstávej. Vstávej. Rychle. Rychle. Vstávej. Vstávej. Čiko. Hop, hop. Hop, hop. Vstávej. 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 Rychle. Rychle. Vstávej. Hop, hop. Hop, hop. Vstávej. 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 Rychle. Rychle. Vstávej. Vstávej. Budeme papat. Budeme papat. Budeme papat. Budeme papat. Vstávej. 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 Rychle. Rychle. Vstávej. Vstávej. Rychle. Rychle. Hop, hop. Čikulo. Nekřič. Nekřič. Čikulo. Vstávej. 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 Čikulo. Vstávej. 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 Rychle. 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 Vstávej. Vstávej. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Vála, jsi na mobilu. Vstávej. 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 Čiko. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Vstávej.
Vstávej. Vstávej. Vstávej. Rychle. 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 Vstávej. Vstávej. Rychle. Rychle. Vstávej. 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 Rychle. Rychle. Vstávej. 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 Rychle. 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 Vstávej. Vstávej. Hop, hop. Hop, hop. Čiko. Povídej. Povídej. Čiko. Povídej. Rychle. Vstávej. Vstávej. Škola volá. Vstávej. Vstávej. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Vstávej. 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 Škola volá. Vstávej. Rychle. Rychle. Povídej. Teď něco povídej ty, čuko. Vstávej. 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 Budem papat. Budem papat. Papat. Čiko. Kafičko. Povídej. Vstávej. Rychle vstávat. Vstávej. Rychle. Rychle. Vstávat. Vstávat. Rychle. Rychle. Vstávat. Rychle. Vstávat. Vstávat. Budeme papat. Vstávej. Vstávej. Rychle. Rychle. Vstávej. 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 Budeme papat. Budeme papat. Hop, hop. Hop, hop. Vstávej. Vstávej. Rychle. Rychle. Vstávej. Vstávej. Čuko. Vstávej. Rychle. Rychle. Vstávej. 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 Rychle. Rychle. Vstávej. Škola volá.
Škola volá. Škola. Škola. Škola volá. Vstávej. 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 Čiko. Rychle. Rychle. Vstávej. Vstávej. Škola volá. Vstávej. Vstávej. Tak čiko, no to by stačilo. Takže, pouště ti to pořád do kolečka. No a máme vyhráno. Takže ode dneška musíš pondělí až pátek vstávat. Škola volá, čiko. A tebe taky, ty se musíš vzorně učit. Taky. Nebo dnes, pane. Řekliš mi k tomu něco, čiko. Zkusíme další video. Tohle už tě nebudu trápit, takže u dalšího videa, čiko, se uvidíme. Ahoj!